Dnes se podíváme na to, jak vypadají nové trilogy od Oprdeku ročník 2023-2024. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u dalšího videa Show and Tell, kde si představíme novou sérii Trilogy od Upper Decku ročník 23-24, který je lákavý hlavně kvůli kartám Conora Bedarda. Trilogy karty mám rád, samotné boxy už ne tolik, protože to plnění v předchozích letech nebylo nic moc. Nicméně tenhle ročník si myslím, že se výrazně povedl a je tady výrazné zlepšení, co se týče plnění i co se týče kvality karet. My si dneska ukážeme výběr z toho nejlepšího, co nám přišlo na přeprodej a sami jsme si jeden box otevřeli a myslím si, že se povedl a čeká nás po tomhle videu další video a to je Gold Break těchto trilogy. Prvé kvůli tomu, že cena je příjemná a i to plnění je dobré. Je tam šance vlastně získat Conora Bedarda. A box se pohybuje kolem 4000, takže z těch nových produktů to o každé sérii říct nemůžeme. To navýšení oproti předchozímu ročníku není tak veliké. Takže tady vlastně máme řadovky, to už jsme si ukázali, teda David prostě nějak řadovek bude hodně. Takhle vypadají paralelky Red, tady jsem vybral Morrise Zydra a limit tento rok mají vlastně na zadní straně, což je celkem fajn. A co mám já rád na Trilogy, to takhle vezmu celé. Jsou ty rookie premier, už jsem několikrát zmiňoval, že to jsou podceňované rookie karty. Tady máme vlastně, dělí se na tři levely a tady jsem si na ukázku vybral Jaroslava Askarova, který se k nám dostal ve všech třech levelech. A level 1 do 999, druhý do 699 a level 3 do 299. Myslím, že pohromadě je to super, existují pak i paralelní varianty. Takhle vypadají letos roky rendition, za mě takový grafický trochu pokrok, je to něco jiného, líbí se mi, Brock Faber na tom. A myslím, loni začali s Generation, který si vlastně takhle poskladáte, je kdyby ten název. Taky to vypadá pěkně, tady Colco Field a pak jsou také paralelní varianty, Red do 799, Blue do 349 a Green do 99 se k nám dostali, tak jsem tematicky vybral hráče podle barvy dresu. Myslím si, že ten Modano 99 je super. Pak už nějaké lepší karty, co se povedly, nebo ukázku typu karet. Tady samozřejmě jeden z nejlepších nováčků letošní sezóny, Brock Faber. Level 1 rookie Premier's Jersey varianta, vypadá super. A podpis tam máme, tady Levy. Marylinen level 1 podpis do 349 z Ottawy a takhle jsou ty rookie premiers, to jsou jak kdyby ty plastové karty a takhle vypadají v základu a takhle je paralelní do 49, to se povedl Marko Kasper, nám přišel na přeprodej a přišel k nám i Signature pak Stoppers, to je přímo věnované brankářům, což si myslím, že je super. 10-24 Filip Grubauer, krásný. Ten vlastně Trilogy Signature pak. Jo, ten vytvořený nějaký plastový puk s logem a přesto zlatý podpis, vypadá to moc hezky. No a vzhledem k tomu, že vlastně co jsem viděl breaky a kvalitu karet, tak to vypadalo velice dobře, takže hnedka potom, co přišel přeprodej, jsem objednal box pro nás a ten jsem rozbalil a box na Gold Break, který si rozbalíme po tomto videu. A náš box se povedl, malinko mě mrzí, že jsem jej nenatočil, ale tady tenhle styl toho show and tellu s tím, že vám ukážu i to, co přišlo. Mě tam asi nějakých 150 karet nebo 200 karet nových trilogy, který dáme zároveň s tímto videem do nabídky. A náš box se povedl a měli jsme tam nízký limit na paralelce Mason McTavish Green paralelka 20 z 25. To už jsem měl trošku strach, že ten box bude kvůli té paralelce malinko slabší, ale nechte se překvapit. Určitě nebyl. Level 1 ruky premiér Tyson Foster. Do 999 super jméno za mě, a určitě bych doporučil tady tohle borce více sledovat příští sezonu, se mi líbilo ve Philadelphia, škoda, že jim to nevyšlo do playoff, ale sezonu měli slušnou. Dvojka byl Tyler Cleven, o tom vám toho tolik neřeknu. A pak další limity, byly tam ještě nějaké další inzerty bez limitů, takže celkově ten box jako super. Tady si ukážeme ty limity, ty červené Generation, Caulfield a Kyle Makar, takže super jména. Modrej byl Billy Smith. Měli jsme jednu Jersey a to Andrej Vasilevský.
Takže za mě paráda. No a chybí nám podpis. A ten si myslím, že se vydařil. Malinko jsem se má trošku vlepenou hranu, ale dívejte, kdo se nám povedl na jaké kartě. Je to Luke Hughes, Rookie Premier 1. 18 ze 149 podpis Luke Hughes, takže obrovská radost, velká spokojenost s Trilogy, mohu jen doporučit a doufám, že v tom Goldbreaku se nám povede něco podobného, třeba toho borce z Chicago, to by bylo skvělý, kdyby jsme někomu vlastně za odměnu vytáhli Conora Bedarda. Takže tady podpis Luke Hughes, co se týče kvality, tak jsme označovali strašně málo karet, nějaký ty rendition, ale to takový ty lehce bílé zadní hrany, ale je toho opravdu minimum. I řadovky jsme skoro žádné nevyřadili, co se o předchozích ročnicích říct nedá, ale tady malinko je odchlíplá taková ta stříbrná, nebo ne stříbrná, tady konkrétně teda zlatá folie, ale to vidíte, není to nic hrozného, takže ani bych to nereklamoval, je to prostě ruký podpis Luke Hughese. Velká spokojenost s celým produktem, takže mohu jen doporučit, doufám, že budete mít podobné nebo ještě větší štěstí, než jsme měli my. Jak jsem říkal, karty se objeví v nabídce na našem webu absolutecardcollector.cz. Bude tam asi 180 kart nových Trilogy, samozřejmě tam můžete nakupovat Trilogy i od dalších prodejců a přidáváme průběžně další karty, je toho celkem hodně. Někdy v příštím týdnu bych mohl udělat nějaký show toho nejlepšího, co jsme přidali. Takže to byly letošní Trilogy, my si dáme potom ještě teda jeden Goldbreak z jeho produktu, ať se můžete mrknout, jak ta série vypadá, proto jsem natočil ani ten samostatný box. A my si dáme soutěž, která už vlastně teďka končí v květnu, kdy soutěžíme o dva české boxy. Boxy české reprezentace od Legendary Cards, jsou to exclusive boxy, vlastně Expectations Prague. Myslím, že ty očekávání naše reprezentace výrazně překročila, pokud tedy jste z těch, kdo úplně nevěřil tomu, že bychom vyhráli, to se podařilo, takže velké lákadlo, máte možnost až do 10. června o tyto boxy soutěžit zpětně za všechna květnová videa, a nicméně více informací se dozvíte teďka na obrazovce. Takže tak, budu se těšit na vaše komentáře, na vaše reakce na toto video a na vaše nákupy na našem webu a hlavně na vaše sbírky a nové karty, které tam přidáváte. Budu se na vás těšit příště, mějte se krásně, ahoj.